Přátelé, je to dnešní, jak to dopadlo. A musím říct, že jsem zvědavý opravdu, jak to dopadlo, protože ta dáma, která se ve studiu objevila, mluvím teď o Renátě, tak mě zvedla ze židle, no nezvedla úplně doslova, ale hnula mi žlučí. Musím to takhle říct, ale nebyl jsem v tom sám. Byli jste v tom i vy, mnozí naši milí televizní diváci. Dnes přijde její manžel, Aleš. To proto, aby nám řekli, jak ten jejich rodinný příběh dopadl, ale nezapomeňte na jedno jediné jméno. Tomas, nebo Tomáš. To je jejich syn. Proč vy, jako ta nejdospělejší osoba, když to řeknu takhle, si lámete hlavu se životem svého vnuka, s tím, jaký bude, když jste vychovala syna. Syna jste vychovala, myslím si, docela v pohodě, v pořádku a všechno se změnilo až poté, co se váš syn oženil. Vás sem přivádí vlastně váš vnuk. A podstatou je, že vy mu říkáte Tomášek. Toho bych se asi tak nějak jakože zastavil. Je to tak. Já jsem tady, protože mám pocit, že přestávám rozumět svému synu, svému okolí. Mm-hmm. Můj příběh začal vlastně před 7 lety, kdy jsem vyprovodila svého syna a jeho ženu i malého vnoučka na letiště. Odlítali na dovolenou do Anglie a pak jsem ho v podstatě už neviděla. Oni se rozhodli, že tam zůstanou. Ano, vlastně, oni se rozhodli, protože se jim tam velice líbilo, že tam zůstanou a že se do Česka nevrátí. Těžko jsem se s tím smiřovala, to je pravda. A proto jsem byla úplně nadšená, když jsem se dověděla, že je pracovní povinnosti přivádějí zpátky do Česka. Tak jsem byla ráda, že hlavně uvidím svého vnučka Tomáška. Tak a teďka Tomášek. Já jsem schválně říkal, že mu říkáte Tomášek. Vy mu říkáte Tomášek, Tomášek. A přitom maminka s tatínkem, váš syn a vaše snacha, si zakládají na tom, že je Tomas. Ano. A oni vám za to docela hubují, že mu říkáte Tomášku. Hubují. Ano, hubují mě. Já anglicky příliš neumím. Pro mě je Tomas, Tomášek, jsme v českém prostředí, tak já jaksi přirozeně ho nazývám Tomáškem. Ať dělám, co dělám, je to silnější než já a opravdu mám veliký problém se svým synem Alešem, se svou snachou Renatou. I když Tomášek samozřejmě na Tomáška slyší. Ale já si myslím, že právě v tom principu jako dnes různých zdrobnělin a přezdívek a já nevím, co všechno, je to přece, teď to řeknu hloupě, ale asi úplně jedno, jestli Tomas nebo Tomášek. A samozřejmě on, až bude dospělý, tak si stejně vybere, jak mu budou lidé říkat, jak ho budou častovat potom ve škole a nebo jak ho budou oslovovat v zaměstnání. Já to beru jako druhotný problém, ale spíš si jenom říkám, proč za každou cenu na vás vlastně Renáta s Alešem, s vaším synem tlačí, aby to bylo všechno jinak, aby to bylo všechno pro ně vlastně v pořádku. A proč nedovolují takovou tu normální přívětivou babičku ze vším všude? Jako, ano, to bývá. Správně. Já jsem přívětivá babička, mám pocit, že mám nárok titulovat svého vnučka babičkovsky Tomášku, ale najednou tím, jak se s nima déle stýkám, když jsou tady, mám pocit, že se jim tady nelíbí, že považují tady to prostředí za špatné, že v té Anglii měli dojem, že bylo všechno lepší, jídlo, prostředí, životní prostředí, děti, školy a tady je to pro ně, tak mám pocit, nepřijatelné, takže jsem hodně peskována, když vemu Tomáška někam ven a vidím, že si chce hrát s dětma, tak mu to samozřejmě umožním, ale vy si prostě jenom myslíte, že to je na jedné straně určitá zloba, že se museli vrátit sem, byť je přijeli na omezenou dobu a vidí se už zase prostě zpátky v Anglii a tím pádem nechtějí přehodit tu pomyslnou vyhýbku. Já to možná budu chápat u vaší snachy, ale já to nebudu chápat u vašeho syna, protože toho jste přece vychovávala, dneska je to dospělý chlap. Ano. To jste vychovávala tady. Ano. Vyrůstal v bytovce. Na stejném hřišti. Kde si hraje teďka vlastně Tomášek. Ano, v podstatě, kde si hraje Tomášek. Vyrůstal, myslím, že jsem ho vychovala dobře, bylo mu všechno tady v pořádku, bylo pro něj. Vystudoval a díky tomu, že vlastně vystudoval tady, mohl
nakonec sehnat i tu dobrou práci v Anglii, tak proto nechápu, proč najednou má ten distanc od této země a proč pro Tomáška není tady nic dobrého. Jasně. Proč tady nejsou dobří děti pro něj, proč tady není školka dobrá, proč ten člověk, ten malinký človíček tady nemůže být spokojený, proč si nemůže hrát. Já mám i takový problém, že musím mu koupit, nebo musela jsem mu koupit takové jakési tepláčky a oblečení, do kterého jsem ho převlíkala, aby se ty rodiče nedověděli, že byl na pískovišti. Že byl na pískovišti, ano. A fakt, až když měli zase pro něj přijet, tak jsem ho oblékla do jeho krásných anglických oblečků. Takže je to veliký problém a jsem z toho opravdu velmi smutná, protože cítím, že se mě ten vnuk odcizuje. Tak troufám si říct, a teďka to řeknu možná hloupě a tvrdě, ale přijde ta horší z variant, které mohou přijít, a to je vaše snacha. Renáto, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte, prosím, posaďte se. Ahoj, Marie. Ahoj, Renato. Tak. Říká se, že někdy se nastaví atmosféra, že by se dala krájet a že to je takové to pomyslné dusno, nebudu říkat, že ne. Taky se říkává, že většinou je to o tom, jak si tchýně se snachou sednou, jak to všechno funguje. Mě zarazila jedna věc a to už teď se dostávám i k tomu, co bylo předtím, než jste odjeli do Anglie, protože my si budeme povídat o vašem pobytu v Anglii a samozřejmě o vašem částečném návratu sem. To slovo částečné říkám úmyslně, protože se k tomu dostaneme. Vy, když jste si vzala Aleše, vy, když jste porodila malýho Tomáška, tak vy jste byla úplně v pohodě? Myslíte Tomase, mého syna Tomase? Ano, je to tak, já jsem porodila svého syna, Tomase, dali jsme mu tohle jméno po domluvě s mým manželem a ráda bych byla, aby mu tak říkali všichni, nejenom já jako jeho matka, která se mu porodila, ale i ostatní a zbytek rodiny, jako i babička. No, na každý pád, jako je to vaše právo, nikdo vám to nemůže upírat. Já jsem tady říkal před chvíličkou jenom takovou drobnost, kterou malinko počeštím. Ono u dětí je to stejně tak, že ve většině případů si říkají potom úplně jinak a zdrobněle, anebo si zkrátí svoje jména. A jiný je to samozřejmě v Anglii a jiný to bude tady v Česku. No, to je dost možné, ale jak říkám, my jsme mu dali jméno Tomas a já si nepřeji, aby mu někdo jiný říkal jinak. Jasně. Protože byla to má volba a já jsem jeho matka a já si přeju, aby mu takhle říkali, je to Tomas. Ale tady tomu stejně nezabráníš, aby mu děti říkali Tomasy. Všichni mu říkají Tomas. Když jsem ho přihlásila do školy, do výběrové školy, tam to respektují, protože tam ti lidé mají nějaké vzdělání a chápou, že když si to dítě jmenuje Tomas, tak mu budou říkat Tomas. Takže my jsme nevzdělaní a hloupí a proto mu říkáme Tomáš. No, nebudu se k tomu vyjadřovat. Trošku jste si naběhla. Ale nemyslím si, že tady úplně jako ta úroveň v Čechách je jako taková jako v Anglii. A jsme tady jenom z důvodu práce mého manžela. A to jenom dočasně. Jde na to, kde vy jste se narodila, prosím. Já jsem se narodila tady v Čechách. Uh-huh. A jestli se nepletu, tak jste bydlela v paneláku. To je sice možné, ano, bydlela jsem v paneláku, ale proč se jako na to ptáte? Co to no tak vyrůstala jste tam a měla jste tam určitě kamarády. No, abych řekla pravdu, já jsem pak byla velice ráda, když jsem mohla odejít pryč a začít studovat školu v jiném městě, ve větším městě. Jasně. Jestli se nepletu, byla to Olomouc. Ano, je to Olomouc, ale pořád je to větší město, než když jsem vyrůstala někde v paneláku na vesnici. Jasně. Pořád tam byly větší možnosti a byly tam i trošku jiný lidé. Jasně. Takže potom, když jste se vlastně zamilovala a poznala jste Aleše, tak Praha pro vás byla už opravdu velkoměstem doslova do písmena. No, velkoměstem.
Chtěli jsme se tam přesunout, protože je to větší město, ale Praha se mi zdála to je potom jako i tak malá, takže když jsme potom odjeli do Anglie, tak už jsem to neviděla, viděla jsem to jako jedinou možnost tam zůstat, protože tam je ten svět otevřený, je tam více možností. Promiňte, to byl plán už tenkrát, když jste jeli na dovolenou do Anglie, no, anebo jste se rozhodli? Nebyl to úplně plán, ale už jsme se o tom bavili s manželem, s Alešem, jakože když už tam jedeme, tak se tam porozhlédneme a třeba se nám tam zalíbí a tak ono, stalo se. Je pravda, Aleš vydělává docela slušný peníze a pro firmu, pro kterou dělá, tak asi nebyl problém navštívit centrálu v Anglii, která tam je, aby se zeptali, jestli mu dají místo. To místo mu dali, takže vy jste vlastně měli zajištěné bydlení a vlastně všechno to, co je. Samozřejmě. Anglie vám učarovala, tak já nemůžu proti tomu říct vůbec nic. Anglie je krásná země, ale těch míst na světě, které jsou krásné, jsou spousty. To je pravda, taky díky mému manželovi, který vydělává dost peněz, máme možnost cestovat a podívat se po světě, ale ta Anglie, to je opravdu, jak jsi říkal, mě učarovala. To je, je to srdcovka, tam si připadám, že jsem doma, tam prostě cítím, že to je ono, ty lidé, ta úroveň a to chování těch lidí a to vzdělání, to je úplně něco jiného než tady. A mně připadne, že to je všude na světě stejný. Já bych neřekla, jako procestovala jsem taky dost zemí, viděla jsem taky do toho dost, ale Anglie... Nevím, já si myslím, že na hlupáka narazíte vždycky, na sobce narazíte vždycky, na dobrého člověka narazíte taky vždycky. Je to prostě jenom o lidech, je to o lidech a samozřejmě je to o tom, s kým se člověk stýká, koho si pustí k tělu a tak dál, ale záleží, jestli je to upřímný, nebo jestli je to jenom nějaká maska. Víte, já bych ale vynechal teď Anglii v tom pravém slova smyslu, aby jsme si říkali, kde je lépe nebo kde je hůř. Já pořád říkám všude dobře, ale doma je nejlíp. Vy máte pořád, jestli se nepletu, na té vesnici, teda jak vy říkáte, v té bytovce, svoji maminku a bohužel už nemáte tatínka a jste jedináček. Tak to je takový ten malý základ té vaší rodiny. Proč vy se moc nevídáte se svojí maminkou? No... Jak bych to řekla? Normálně. Naše vztahy, náš vztah trošku jako vychladnul, protože tím, že jsem odcestovala a mám svůj život v Anglii, tak už nebyla taková příležitost se vídat. A nějak si nerozumíme teď poslední dobou. Jakože volali jsme si, ale maminka má svůj život a já mám taky svůj život. No dobře, já se vrátím k tomu, co jsem říkal, vy jste tady na takovou... Řekněme, omezenou dobu? Ano. Ne, ono to může být mezi 2 až 5 lety, podle přesně, toho tak je... maximálně 5 let. Maximálně 5 let. Tak, pojďme se dostat teďka ale k tomu, co je vlastně tím principem toho našeho dnešního povídání. A to je opravdu babička. Babička. Vám nevyhovuje babička? Marie? Já jsem samozřejmě ráda, že má můj syn... babičku, ale... Má 2 babičky. Akorát... Ano, má 2 babičky. Jednu zná jenom z fotek. A jsem samozřejmě ráda, když tráví můj syn čas s babičkou. Jenom je mi trošku jako nepříjemné, a protože jsme si domluvili nějaké pravidla, že jo, na začátku. Pamatuješ si to, vybavuješ si to? Jaká? Mě by zajímala ta pravidla. Ano. Ty pravidla byly... Kromě toho Tomase, teda to vím. Tomas, ano, samozřejmě nepřeju si, aby mu říkala Tomášek, protože se mu dala jméno Tomas. A pak jsme si domluvili samozřejmě pravidla, že co mu dám sebou, jakékoliv veškeré jídlo, tak mu máš dávat jídlo. Nepřála jsem se, aby se mu vyvařovala, protože ty české jídla přece jenom nejsou úplně nejzdravější a oblečení se mu. No já myslím, že babička mu ale nevaří knedlo vepřového zelo. Určitě ne, ale on ty tvoje jídla nechce, když je u mě. On říká, babi, udělej mě palačinky, no udělej mě české jídlo, no samozřejmě. To tomu nevěřím. Ale ten ano? Je naučený, Tomas je naučený, že jíst svoji stravu, zdravou stravu, všechno, co mu nachystám, taky. Máš určitě, protože ho rozmazluješ, tak neposlouchá. Ale já mám jediného vnoučka, já ho můžu rozmazlovat. No ale, Marie, už jsme se o tom bavili několikrát.
Já si nepřeju, aby si ho převychovávala, já mu dala nějakou výchovu a striktně jsem po tobě chtěla, aby si dodržovala tyhle pravidla. Já mu chci dát něco lepšího, lepší život, než je tady v Čechách. A nepotřebuji, aby se ho rozmazlovala a rozptylovala nějakýma svýma výmyslama. Renato, musím říct, já do toho vstoupím, já se totiž teďka musím usmívat, protože vy byste se mnou jako s dědečkem neobstála, protože já jsem kazí svět všech nařízení rodičů mých vnoučat, protože já si myslím, že dědeček a babička opravdu jsou ti, kteří můžou bourat ty bariéry. Já neříkám ničit výchovu rodičů, to vůbec ne, ale dělat věci jinak po svém, to si myslím, že ano. Rozumím, prarodiči jsou od toho, aby to vnoučka, toho vnoučka rozmazlovali, ale zase odsaď pocaď. A jako když jsme si dali nějaké pravidla, tak ty pravidla by se měly dodržovat. Ale on je u mě šťastný. To nepopírám, ale může být šťastný i s tím, když ho budeš oslovovat Tomas, a ne Tomášek. Ale on na to a rozhodně neslyší. Si nepřeju, aby si ho brala někam ven na nějaký špinavý hřiště, tam si hrát někde za panelákem s nějakýma tam... Tam si hrával i váš dětečky. Muž, kdysi. No a jsem taky ráda, že už si tam nehraje. No, tak protože a už ne, je a, ne, a už je veliký, ale že taky si nepřeju, ale aby si tam hrál můj syn. Já si pro svého syna něco lepšího. Chodí do výběrové školy. Pojďme pozvat vašeho muže. Vašeho syna. Aleši, prosím. Přátelé, stále sledujete dnešní Jak to dopadlo. Zůstaňte s námi až do konce a z úst Aleše se dozvíte, jak skončilo jeho manželství. Skončilo nebo neskončilo? Já vás zdravím. Dobrý den, dobrý večer. Posaďte se. Ahoj, Alešku. Aleši, vy jste šťastný? Teď nemyslím příjmením, ale myslím šťastný jako šťastný. Jsem šťastný. Jste šťastný. Ano. A jste pod pantoflem? Jak to myslíte? Tak jak to říkám. Pod pantoflem necítím se tak. Ne, všechno je, a s mojí paní je vše na vzájemné dohodě, domluvě. A je to tak, že tu dohodu ctíte vy ve věcech, které ona vymyslí, anebo je to tak, že něco vymyslíte taky vy a ona ctí to, co jste vymyslel. My se přece na všem domlouváme. Tak i tak, přesně tak. Na všem se vždycky domluví. Co jste naposledy vymyslel? Já vím, že budete přemýšlet dlouho, protože to je takový chyták většinou na spoustu chlapů, protože nic nevymyslíte. Protože všechno to, co se děje u vás v rodině, vymyslela vaše žena. Je to tak. Je není, to tak. Není. Ale to vůbec není pravda. Aleši, já nebudu chodit moc kolem horké kaše a než se dostanu vůbec k vašemu synovi, tak jednak samozřejmě musím pogratulovat vaší ženě, že se dobře vdala. To je první věc, protože ono, když si člověk najde partnera, o kterém ví, že sice vystudoval a že se mu daří v práci, ale že potom najednou získá takzvaně ten job, který je prací snů, tak je to prostě fajn. Je to fajn. A najednou se z toho utváří úplně jiné možnosti pro tu rodinu. Ale maminka a domov je pořád stejný. To mi dáte asi za pravdu. Je stejný, ale s tím, že já s René jsme si chtěli budovat vlastní život, vlastní domov. René? Vy říkáte René. Pardon, nemám vám říkat René, když jste Renáta. Ne, takhle mi může říkat jenom můj manžel. Jasně, vy to máte tak vydevé. Ono to takhle v Anglii zní lépe asi, že jo? Je to tak, jako René, Tomas, zvuk. Mm-hmm. No, já se vrátím k tomu, co jsem říkal. To znamená, že takový to pozlátko, který vlastně je v té rodině, tak je vybudovaný až v současnosti, ale ty vzpomínky, ten domov a maminka, to je prostě to, co je nemění. A já si vždycky říkám a beru to podle sebe, když se člověk vrací domů, tam, kde vyrůstal, kde je ta máma, ať už je to místo, město, dům, byt, tak prostě to tak nějak zalechtá u toho srdce a je tam člověku hezky a najednou vylezou i všechny ty vzpomínky. Podívejte, za mě, ano. Ale co se týče nějaké společné budoucnosti a budoucnosti pro Tomase a případně nějaké další děti, co by do tohohle vztahu do té rodiny přišly, tak ta už je v Londýně. Já vůbec nepopírám to, že si člověk může zvyknout někde jinde. O tom to není. Já teďka mluvím o vztazích.
o vztazích. A vy jste si vzal obyčejnou holku z vesnice, tu si zamilovala vaše maminka. A je zajímavý, že se všechno dokáže za pár let takhle změnit. Lidé se mění v průběhu času. A vy jste se změnil? Pozitivně ano. V rámci toho soužití a bytí vlastně v Londýně. A proč myslíte, že to je pozitivně? Jednak mám velmi dobrou práci a velmi dobře zaplacenou. Přesně jak jste zmiňoval, je to dream job. Mám milující krásnou ženu, syna na výběrové škole, a který věřím, že pokud nepůjde v mých šlépějích přímo, tak si najde jinou a velmi dobře situovanou pozici ve společnosti. Proto jsme se ho snažili dát i do výběrové školy, proto jsme se ho snažili a snažíme se nějakým způsobem vychovat tak, aby jednou byl úspěšný a šťastný zároveň. A pak máte jednu nešťastnou maminku, babičku v jednom. To víte? Je to dáma, která, nebudu teďka říkat, že vám dala život, samozřejmě, že ano, ale je to člověk, který vám byl oporou, když jste se rozhodl, že se oženíte. Vy víte, že jste bydleli u ní nějaký čas, potom jste odjeli na dovolenou, z té jste se už nevrátili, nebudu mluvit o tom, jestli to je plán nebo není plán. A přiznejme si, při vašich možnostech koupit letenku je jako když já si zajdu pro časopisy do trafiky. Takhle by to mohlo asi být, to přirovnání v pohodě. Vy jste za celou tu dobu, co jste byli v Anglii, sem do Čech nepřijeli. A za celou tu dobu, co jste byli v Anglii, jste ani jedné z babiček nekoupili letenku a nenabídli, aby přiletěli za vámi. Proč? Tam se proč. Jednoduše proč. Podívejte se, asi takové běžné věci, výchova syna. A z mé strany spoustu práce. Já jsem opravdu dělal na různých projektech i dlouho do noci. Ale vaše žena nepracuje. Vaše žena by mohla provést svoji tchýni nebo svoji matku po Anglii, po Londýně. Mohla by... Já se plně věnuju výchově syna. A nebylo by dobré, aby i ten syn, který byl malinký a teďka už postupně roste, tak aby s těma babičkama byl v nějakým kontaktu třeba? Je v kontaktu. Je málo v kontaktu. Teď ano, protože jste přijeli sem, ale já mluvím i o tom úseku, kdy jste byli v Londýně. Podívejte se, začínali jsme tam, měli jsme toho... nad hlavou, měli jsme svých starostí dost. Jste tam 6 let, jestli se nepletu. 6 let jste v Anglii. Ano, a samozřejmě ono to trvá, než tam vybudujete si ten život, ty vztahy s těma lidma, s kterýma potřebujete mít dobré vztahy, že ano, aby si měli tu dobrou úroveň. Můj manžel je zaneprázdněný, vytížený. Jako, kdybyste mi řekla, René, kdybyste mi řekla, že byste to nezvládla s tchýní celou tu dobu tam být sama, protože váš muž je pořád v práci a že na vaši maminku nemáte náladu, tak vám to uvěřím víc, než tady ty keci. To nejsou keci a můj manžel má čas i na mě. U nás v Česku říkáme, že jsou to keci. Já vím, nemáme tu inteligenci tak dobrou jako v Anglii. No, já mám pro vás jedno překvapení, speciálně pro vás, protože existuje jedna dáma, která sem za chvíli přijde. Není to vaše maminka. Není to vaše maminka, nevím, jestli vás klamu nebo ne, ale maminku jsme pozvali a maminka to zdíky odmítla sem přijít, že když jste si na ní nenašla čas celou dobu, tak ona není teď ve fázi, že by... To vám řekla. Ano, že by se trmácela sem. No to já se ani viděla. Nedivím. Marie, zdrž si komentář. Dáma, kterou vy znáte z dětství, z mládí, dáma, která je dneska taky maminkou, navíc má holčičku stejně starou, jako je váš vnuk. Všimáte si, jak to alibisticky říkám? Ano, všímám. Jak nejmenuju? Myslím tím vašeho syna. Ta za chvíli přijde, protože jsou věci, které nefungují tak, jak si mnozí představují. A já se jenom malinko ptám na jednu věc. Když už teda jste taková precizní ve všem, proč teda nejdete za tchýní s vaším synem? Proč nejdete s tchýní a vaším synem teda na procházku? Proč s ním nejdete do přírody, do zoologické zahrady? Proč ho vlastně tchýni necháváte, když se vám to vůbec nelíbí?
Já jsem mi řekla, že se mi to nelíbí. Já jsem ráda, že tráví můj syn Tomas s babičkou čas, ale domluvili jsme se nějaké pravidla. Z toho důvodu, že se nevídali dříve, tak chci, aby si to užili. Mm-hmm. Babička s ním sama, tak proto ho nechávám. A samozřejmě já tady mám nějaké svoje ještě povinnosti a vyřizování. Jako myslíte, kosmetiku, kadeřnici a podobně? No, nejenom tohle samozřejmě. Máte tady kamarádku? Jednu. Dobře. Znovu vám položím tu otázku, kterou jsem pokládal na začátku. Jste šťastný? Stále ano. Stále ano. Samozřejmě, že je šťastný. Myslíte si, že je šťastná vaše maminka? Někdy. To je otázka spíš mami na tebe. Ne, to je otázka na vás, jako na syna. Já jsem před chvílí řekl, že máte nešťastnou maminku a babičku v jednom. Myslíte si, že je někdy šťastná? Věřím, že ano, minimálně na procházce s Tomasem, když... Jasně. A možná by byla šťastná, kdybyste si na ní udělal někdy čas a přišel na ty palačinky. Jestli se nepletu, tak ty jste miloval jako malej kluk taky. To má váš syn asi po vás. Bylo na těch palačinkách něco špatného? Nebylo. A proč by je nemohl jíst váš syn? Podívejte, my se snažíme svého syna nějakým způsobem vést, i co se týče stravovacích návyků, co se týče nějakého způsobu i stolování a kuchyně jako takové. Já když se podívám na vaši maminku, tak je to elegantní dáma. Aleši. Nepředpokládám, že by doma měla nepořádek, že by neuměla stolovat. Ano. A že by dělala palačinky tak, že by plavaly v oleji. Myslím si, že takhle to není. Ne, já opravdu odmítám, jako tady tyhle jídla, ty babičkovské jídla, knedlíky, palačinky a sladký knedlíky, ne, striktně, já jsem ti už říkala, že nechci, abys mu tohle dávala. Ale vždyť si na tom vyrostla i ty. Taky jsem s tím musela potom pracovat, abych vypadala tak, jak vypadám. Česká strava je příšerná, opravdu příšerná, když to srovnám s anglickou, to je nebe a dody. Vůbec, a už jsem ti říkala, nepřeju si prostě, abys mu to dávala. Ale Tomášovi chutná. Je to opakuju dítě. Ti to už po několikátý. Je to dítě, to nemá rozum, toho musíš vychovávat, to musíš říct, co je dobré a co ne. Renato, v Anglii, když jdete na typickou snídani, tak plave v oleji. My si vybíráme, kam chodíme. Jasně. Na snídani. Dobře, já si vybírám zase hosty, kteří přijdou sem a teď přichází Ivana. Ivano, prosím. Já vás moc zdravím. Těší mě. Taky, moc mě těší. Posaďte se. Ahoj, Ivanko. Já se omlouvám za to všechno, co se tady děje. Vy jste jediná, která poslouchá od začátku, takže jste v obraze. My jsme to neříkali úmyslně, ale teď to můžu říct. Ivana, ona je o pár let starší než vy, to je pravda, ale je to ta holka z pískoviště, je to ta holka, se kterou jste si hrával za vaším domem, a která vás několikrát zachraňovala. A Ivana je vdaná, má úžasného muže a mají malou dcerušku a dceruška je shodou okolností stejně stará jako váš syn. Takže si spolu hrávají. Hrávají si spolu na pískovišti. Dělají spolu bábovičky, dělají spolu rošťárny, jezdí spolu na kole. Jsme se domlouvali, že se ho nemáš brát nikam na pískoviště. Ale proč ho bereš na pískoviště? On tam chtěl. Já jsem myslela, že jsi to vysvětlil. Vysvětlovali jsme si to, vysvětlovali mami společně, že na to pískoviště Tomase brát nebudeš. To znamená, její holčička miluje Tomáška a strašně pěkně si spolu hrají. Mě nezajímá nějaká holčička ze sídliště. Jak nějaká... to, že nedítě to sousedka? Nějaká co? Nějaká co? Máte zkuste... nějaký problém s naší Aničkou? Oni si velice rozumí, Tomášek s Aničkou. No to je moc možné, ale já si nepřeji, aby si můj syn Tomáš hrál s nějakou Andolou ze sídliště. Jako. Tak to pozor, jaká pa Andola. Můj syn chodí do výběrové školy, já neměním, jako naše neplatím. Anička chodí sice vzdělání. Do obyčejné základní školy, ale nemůžete říkat, že by byla nějak podřadná. Já jsem právnička, manžel je lékař, přijde vám to nějaké obyčejné povolání, nebo máte s tím nějaký problém? To je fajn, že máte jako dobré povolání, no, ale já jsem tady mluvila s Marí, že se nepřeji, když jsme ti zakázali, aby si ho brala na to hřiště, za ten panelák, na to špinavé hřiště, já jsem ho viděla. Ty tam může chytnout ještě nějakou žloutenku. To hřiště není špinavé, je tam spousta dětí. Proč nerespektuješ naše rozhodnutí? Sami jsme se domlouvali. Já s Renatou domluval jsem se i s tebou, že si prostě nepřejeme, aby si brala Tomase a někam na beton, na sídliště. Tak to říkala vaše žena a vy jste jenom přitakal.
takhle to říkala vaše maminka, nebo vaše maminka lže? Proč by lhala? Nelže. Nelže. No, takže je to tak, že... souhlasil jsem. Ano, souhlasil jsem. Ale vždy se domlouváme. Ale předtím jsme se samozřejmě domluvili. Jasně. No, já vám teda připomenu trošku tu paměť, protože Ivana, její maminka samozřejmě, to byla vaše součást života a byli to fajn lidi. A jestliže Ivana teďka říká, že je právnička, tak její maminka, jestli si dobře pamatuju, tak je vysokoškolská profesorka, i když teď už samozřejmě v důchodu. Myslím si, že to je velice dobře situovaná rodina. A já jsem vám jenom Ivanu pozval z toho důvodu, že jsem vám chtěl říct, že v Čechách jsou dobří lidé. No, to netvrdím, taky se starají dobře o své děti, které si hrají na pískovišti a jezdí na kole. No, to je dost možné. Já jenom opakuji, jak jsem říkala, chtěla, aby tchyně dodržovala pravidla, že když jsme se domluvili, aby nebrala mého syna Tomase na hřiště, na špinavé hřiště. A jako tam jestli spíš se tam... o tu hygienu. Nikdo netvrdil z nás, že by v Česku žili, já nevím, lidé druhé kategorie nebo něco takového. Česká republika, Česko jako takové i s historie má spoustu vzdělaných učenců a vysokoškolsky vzdělaných lidí. Já bych skončil přednášku možná o té Anglii. Co si o tom myslíte vy? Protože mě by to teďka zajímalo, jestli jsem padl na hlavu já, nebo... Já se taky nestačím divit. Přijde mi to úplně absurdní takovýhle problémy řešit. Marie je úžasná žena, skvělá babička. Potom, co se její vnouček vrátil, tak plně ožila, najednou měla jiskru v oku, byla šťastná. Radila se mnou, jaké hračky Tomáškovi koupit. Chodila si půjčovat knížky, potřebovala nějaké české knížky. A byla úplně jiný člověk. Teď v poslední době už se to teda trošku zhoršilo, když si povídáme na tom pískovišti, tak neustále kouká na hodinky, jestli už náhodou se manželé nevracejí. Jasně. A nemusí Tomáška převléknout z věcí, které koupila v obyčejném českém obchodě a dá je do tašky, Tomáška převlékne a rychle spěchá domů, aby... Víte, co vám řeknu upřímně? Jediný plus, který vidím na tom všem, o čem se tady bavíme, je to, že malej Tomášek, a říkám to česky schválně, umí česky. Že to je jediný, co jste mu dali do vínku a možná je to taky tím, že jste věděli, že s babičkou opravdu jednou bude na počítači si povídat na Skypeu a podobně. To je taková ta dobrá devíza, protože zase na druhé straně asi nepochybuje o tom, že váš syn bude jednou umět spousty jazyků, že ho k tomu povedete, což je to hrozně samozřejmě. Fajn. Česky s ním občas mluvíme, protože je to náš jako mateřský jazyk, ale snažíme se s ním mluvit co nejvíce anglicky, je to tak Miláčku? Mm-hmm. Anglicky. Protože jako český jazyk dopotřebuje český jazyk, jako akorát český národ, malý národ, ale angličtina, to bude potřeba do života a spousty jiný jazyk. Tak. A mám jenom poslední věc a poslední drobnost. Když takhle plánujete výchovu vašeho syna, tak vy jste k sobě asi velice upřímní. Jako manžela, jako rodiče. Samozřejmě. Ze vším všude. Kdy řeknete své ženě, že tady nejste na dobu omezenou, ale na pořád? Cože? O čem to mluví? Jak na dobu... Jsme tady přece maximálně na 5 let, teď jsme se takhle domluvili, já jsem ti jasně řekla, že tady nebudu. Záleží ještě, jaké přijdou další pokyny z centrály a tohle. Jaký pokyny z centrály? Předběžně... Já tady nezůstanu, já jsem ti říkala, že se vracím do Anglie. A jestli se nevrátíš se mnou, tak odjíždím sama s Tomasem. Kam? Ptám se kam. Protože ten byt, ve kterém jste bydleli, jestli se nepletuje, firemní. To zařídíme. Jak? Já se domluvím s manželem. Jak? Tak se s ním domluvejte. Já se s ním domluvím, ale nemusím se s ním domlouvat přece teď před vámi. Možná se vám budou hodit moje právnické rady, že? A mezi tím by mohl být Tomášek u mě, než si to vyřešíte, ne? Myslíš Tomas? Já jsem tě prosila, já si myslím, že podstata Tomas. Je toho, že vás teďka čeká hodně vysvětlování, Aleši. Ano. Já jsem se ptal schválně jenom na tu drobnost, jak moc si říkáte pravdu, protože já jsem jenom čekal, kdy vypluje na povrch to, že vy jste sem neodjel za prací a vy jste sem odjel, protože naopak jste o práci přišel. No, to už je asi jiná písnička.
No tak. Ale to je překvapení i pro mě. Každopádně vám poděkuju a popřeju hezký večer. No, já se omlouvám za to překvapení. To jsme teda v šoku. Na druhé straně jsou někdy situace, kdy člověka vrátí do reality. Ale příjemné překvapení. Tady nebudu jasný. Mějte se moc hezky. Neboj se. Mějte se, ať se vám tady líbí. Naschledanou. Já se omlouvám, ale prostě takhle to je. Tak milí moji, jsme tady ve finále. Dnes musím říct, že znovu jste si určitě zanadávali a musím říct, že možná ten, kdo taky nadává, je Aleš. Aleši, dobrý den. Dobrý den. Mám zopakovat, že jste Bambula Pačkora, že jste pod pantoflách nebo něco takového. Já si z vás teďka dělám legraci, ale mě vás bylo trošku líto z toho, jak jsem vás utřel. Já se omlouvám, že jsem teda propálil vlastně úplně všechno. Otevřel jste mi oči. Mnoha věcech. No, vaší ženě taky možná trošičku, ale tak Renáta, to je téma, kapitola sama o sobě. Já se přiznám, že jsem se těšil na to po odvysílání, co budou psát diváci na její adresu. A nespletl jsem se, diváci byli věrní a musím říct, že na ní nenechali nic suchou. A budu upřímný, já si myslím, že si to zasloužila, ale vy taky. S tím můžu jenom souhlasit, no, vlastně po celé té eskapádě a potom zjištění a provalení, když to řeknu takhle, toho, že jsem přišel o práci, tak ty věci se pohnuly. Pohnuly se, musím říct, zajímavým směrem. Jakým? Ale tak to mě zajímá teďka. Našel jsem si novou práci tady v Česku. Fakt? Tak to šlo rychle. Není samozřejmě tak dobře ohodnocena, jako byl můj job v Anglii. S Renatou jsme se přestali vídat, vídáme se de facto jen skrze syna. Tomáše. Já jsem čekal, jestli řeknete zase Tomas nebo Tomáš. Je to Tomáš. A má ho u sebe hlavně Renata. No, vídáme se jednou za 14 dnů s tím, že ještě stále moje žena u toho chce být. U těch setkání? U těch setkání se synem. To vás baví? Ne. Teď jste řekl ale takovou jednu kouzelnou větu. Stále moje žena. Podávám žádost o rozvod. Ona se rozvádět ale nechce. Aha. A proč myslíte, že čeká na zadní vrátka, že Aleš zase získá job snů a že potom přijde zpátky s otevřenou náručí a řekne Aleši, miluju tě? Neviděl jsem to několik let, ale bojím se, že ano. Aha. A že to nebude ani tak miluji tě, ale miluji spíš tvoji dobře placenou práci. Jasně, to pozlátko. No a co váš osobní život? Protože na jedné straně rozvod, když se vám to podaří, tak fajn, nevím, jaký vztah bude s vaším synem, co vám kdo umožní u soudu. Sám jsem zvědavý. Našel jsem si novou partnerku. Ale vy ten život berete hodně hopem. Bylo to opravdu, se to seběhlo. A v několika, prostě, jak to říct, hrozně rychle. Jo. Jasně. Nová žena vypadá poměrně slibně. Ví o celé této situaci, ví o tom, že jsem... Viděla vás v televizi. Viděla... Nevím, to už, je to možné. To už teďka nezapřete nikomu a žádné teda. A... Je smířená s tou danou situací a ví o tom, že já sám se chci rozvést, ví o tom, že Renata mě v tomhle háže klacky pod nohy a sama připustila, že po čase jsme spolu krátce nějaký měsíc, pár týdnů a po čase jsme si udělali případně i vlastní rodinu, vlastní děti. Já budu bojovat o Tomáše, co to jenom půjde, ale moje žena, ještě stále moje manželka, je v tomhle silně neoblomná. Nenaštěte mě, abych zase znovu neřekl, že jste pod pantoflák, jako člověk si musí ten život uspůsobit. Vy jste sám udělal několik otrmelců, to musíte uznat. Myslím si, že i maminka z toho byla zklamaná. Konec konců Maruška byla první, kterou jsme chtěli pozvat, ale ona říkala, ať si hezky pozveme vás, protože vy jste těch věcí pár zkazil, vy jste pár věcí zatajil. Jenom mi řekněte, Aleši, upřímně, proč jste neřekl své ženě, že jste přišel o práci a že vlastně všechno s tím spojený v Anglii, i ten byt a to, že vlastně není možnost návratu. Jste měl fakt strach, jako že s váma zamete jako s malým klukem, nebo? Strach spíš od toho Tomáše, že opravdu by se mnou zametla tak, že by se tam vrátila a vzala i syna. Zase na druhé straně vy víte sám, že vy jste tam pracoval, ona ne. A věděl jste, že ten byt, který jste měl v Anglii, byl spojený s prací, což teď ten návrat její už by neumožňovalo. Sám jste viděl, jak je tvrdohlava. Viděl hodně věcí, které jsem v tom studiu viděl a hlavně slyšel.
Nakonec si myslím, že všechno se zařídí v životě tak, jak si to člověk zařídí sám. Já vám popřeju, aby to vaše nové štěstí, nová práce, aby vám to přineslo takový ten hřejivý pocit toho, že už budete dělat všechno správně, že nebudete lhát možná těm nejbližším, jako je maminka. No a co se týká malého Tomáška, tak vám popřeju, aby přece jenom zvítězil rozum. To je asi to nejdůležitější. Rozum a srdce. Tak, mějte se moc hezky. Přátelé, to byl dnešní příběh. Aleš nám řekl spousty věcí, které se vlastně ve studiu rozuzlit nemohly. Na každý pátek já se s vámi těším u dalšího, jak to dopadlo, na viděnou.